Oslavy z tého výročí připojení Valtická k Československu zahájil koncert Břeclavského komorního orchestru poslední lednovou neděli v zámeckých jízdárnách ve Valticích. Koncert byl první vlaštovkou ze série akcí, které budou toto významné výročí připomínat. Byly to Valtice a čtyři další obce, Úvaly, Hlohovec, Charvatská Nová Ves a Poštorná. K tomu připojení došlo 31.7.1920 na základě Sanžermenských dohod. Říká se, že to bylo z důvodu, že tady vedla trať Břeclav, Mikulov, Znojmo, tak aby dvakrát nemusela přetínat hranice, tak tady toto území bylo připojeno k Československu. Historických pohledů je asi spousta to, ale my máme takový svérázný pohled. My říkáme, že díky Hlohovci je Poštorná, Charvatská a Valtice jsou v Československu, protože ve své podstatě středem loveckého rybníka procházela hranice té lokality. A ve své podstatě i hraniční zámeček je hraniční, protože tam vlastně prochází ta hranice. Jo? Tudíž bylo potřeba sjednotit tady tohle, no a vlastně kvůli Hlohovčanům, kteří vlastně byli potřeba v tom Československu, tak se vzali sárovat i Valtičané a ostatní obce. Když vzniklo Československo po první světové válce, nebylo to vůbec jednoduché, protože třeba na Těšínsku se v podstatě těžce domlouvaly hranice, stanovovaly, protože o to území mělo zájem Polsko. To stejné bylo na jižním Slovensku, kde Maďarská republika rád chtěla zabrat celé jižní Slovensko. Tam tenkrát museli dobrovolníci, co se vrátili z první světové války, bojovat Češi a Slováci. A na základě toho třeba my jsme obnovili památník svorností Čechů a Slováků v Břeclaví, který byl právě postavený v roce 1934 na památku těm, co zemřeli nebo padli v boji na obranu těch hranic na tom jižním Slovensku. Na celé sérii oslav, tedy i na úvodním slavnostním koncertu, se podíleli Valtice, Hlohovec i Břeclav společně. Dnes tady vystoupí Břeclavský komorní orchestr. Taková zajímavost, zazní tady skladba Johana Matiase Špergera, což je valtický rodák, který se před 270 lety narodil ve Valticích. On tady prožil své mládí, ale nakonec zakotvil v německém městě Ludwigslust. A on teda se zaměřoval především na kontrabas, skládal pro kontrabas, pro tento solový nástroj, trošku neobvyklý. Nicméně na jeho počest probíhají tady v tomto německém městě mezinárodní soutěže hry na tento hudební nástroj. Mimochodem teda rodný dům tohoto skladatele ještě ve Valticích stojí. Dá svůj příspěvek ve formě opravy studánek. My jsme právě vybrali místo, kde se stýkají tři katastry, Charvatské, Valtice a Hlohovce. Je to kousek od Tří Grácií nad Třetím Malahem. No, je tam takové krásné místo, možná někdo ví, někdo neví. Je tam pět studánek krásných, jakoby. Jsou zanedbané, zdestruované, ale my bychom právě chtěli je obnovit. A vlastně tak je to krásná příležitost. Obnovit to v rámci tohoto výročí. Jo. A taková perlička, je to pět studánek, mám pět obcí. Jo. To znamená, že Poštorná, Charvatská, Hlohovec, Valtice, Úvaly, je taková krásná symbolika, takže můžeme de facto pro každou obec mít jednu studánku. Toto je první akce, je to tady tento úvodní slavnostní koncert. Potom máme ještě domluvené, že v Břeclavě, v Břeclavské synagoze, ještě proběhne na jaře odborná konference pro ty, které to zajímá detailnějc. A celá tato akce nebo výročí vyvrcholí 1.8. tady zde ve Valticích, kde bude celodenní program, včetně průvodů krojovaných z těch dotčených obcí,
A tím to vyvrcholí, protože to bude přesně, kdy 31. července nabyla účinnost ta smlouva, která byla v Saint-Germain podepsaná ve Francii, kdy došlo ke konečné stanovení hranice Československa.